Henrietta dostala neočekávaně kopačky od svého dlouholetého přítele Romana. Najednou přišel a že už mě nemiluje. Ona tomu ale stejně nechce věřit, proto se obrátila na nás. Já si prostě myslím, že by se v tom už neměla vrtat, měla by to prostě nechat bejt. Proč by to měla nechat bejt? Už se na to vykašli a najdi si někoho jiného. Nevykašlu se na to, já chci znát pravdu. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Všichni ostatní to viděli, jediný jste vy, jste to neviděli. Prosím. Jo? To si snad děláš prdel. Přátelé, dámy a pánové, přivítejme Henrietu. Henrieto, ahoj. Tak zase, abych vysvětlil jenom tu slušnost, byť si mladá slečna, tak jsme si potykali, protože to pro tebe bude prostě jednodušší. Jak ti říkají, prosím tě, říkají ti Henny, nebo ti říkají Henrieto, nebo... Většinou Henny. Henny. Že mám kamarádku Henrietu, taky říkáme Henny. Takže jestli dovolíš, budu ti říkat Henny. Určitě. Prosím tě, ty jsi se na nás obrátila s takovým, řekl bych, ne nevšedním příběhem, ovšem nevšední je to podání tvého přítele Romana. Ano. Pojďme na začátek, než vlastně úplně řekneme a vysvětlíme, co se stalo. Vy jste spolu jak dlouho? My jsme spolu byli 2 roky. 2 roky, ale znáte se strašně dlouho, že jo, jestli se nepletu? Známe se 6 let. To už je dlouhá doba. Po tu dobu před tím vaším vztahem byli jste přátelé, kamarádi nebo jenom známí, kteří se potkávali? Spíš známí, potkávali jsme se na internátě. Jak na tebe působil Roman vždycky? Tak byl to takový známý, věděli jsme o sobě, ale já jsem tehdy měla přítele, takže... A napadlo tě někdy třeba jako, že spolu s Romanem budete něco mít, budete plánovat společný život? Tak tehdy mě to vůbec nenapadlo. Tehdy to byl vlastně jenom takový známý, potkávali jsme se jednou za měsíc, někdy jednou za týden, takže to pro mě bylo trošku nereálný a vůbec jsem nečekala, že bychom se mohli dát dohromady. A líbil se ti už tenkrát nebo ne? Byl to pěkný chlap, ale... Ale jak říkám, byla jsem zadaná. Jasně, byla jsi zadaná, tudíž věrná. Tak, ano. Tak to je podstata. To se mi líbí v nebezpečných vztazích. Ono, slovo věrnost, tady člověk neslyší zase tak moc často, to se přiznám. Ještě horší je to v našem večerním pořadu Aféry, tam je to úplně jinak. Nicméně, pojďme teď k tomu, když 2 lidi spolu začnou flirtovat, potom spolu začnou chodit a žít, kdo koho zbalil? Kdo koho zbalil? Roman zbalil mě. Jak se mu to podařilo? Bylo to asi před 3 lety. Já jsem se rozešla se svým tehdejším přítelem a jelikož to nebyl zrovna jednoduchý rozchod, nesla jsem to hodně špatně. A Roman ke mně tehdy z ničeho nic přišel a řekl mi, že prostě mě vytáhnul ven s tím, že se mě pokusí rozesmát. Fakt. Šíleně smutná princezna. Ano. Doslova do písmene. No a potom tedy následovalo to, to bylo před 3 lety a pak následovalo párkrát to, že... jsme se ještě potkávali. Jasně. A... oťukávali. Aha. A před 2 lety jsme spolu začali chodit. Jasně. A žít nebo ne? Žít tak na půl. My jsme oba dva bydlíme na internátě. Jasně, jasně. Oba studujeme. Tak takhle to je. No a teď se dostaneme k tomu, co je vlastně ten problém, protože doposud je to pohádka. Plánovali jste spolu třeba, že se vezmete, že budete mít rodinu. Bavili jste se o takových věcech? Byť ano. Jste mladí? Ano, určitě. Plánovali jsme spolu budoucnost, věděli jsme, že chceme být spolu. A pak? No, vytleskáte. Vytleskáte. Ono je to zatím jakože pohádka happy end. Já vás vyvedu teď za chvíli z omylu společně z Henny. Ze dne na den, z okamžiku na okamžik, ti oznámil, že tě nemiluje. Prosím tě, jak se taková věc stane? Jako to mě malinko vysvětli. To je taky jeden z mnoha důvodů, proč jsem tady. Já sama nevím, co se stalo. Podle mých informací v tom není žádná další žena. Prostě ze dne na den najednou přišel a že už mě nemiluje. Nemyslím si, že to tak je, protože člověk toho druhého přece nemůže přestat milovat jen tak ze dne na den. No, já si myslím, že to je takový divný, vlastně, co se týká té zprávy, protože když to zase vezmu, vy jste pořád spolu, byť tedy, ty si říká internát, ono je to asi vysokoškolská kolej, víceméně, že jo. Někdo tomu říká inter, někdo kolej.
Tam se přece pořád potkáváte, tam bys měla přehled o tom, jestli třeba nemá někoho jinýho, nebo ano, a proto to se rozkřikne, víš? Ano, a proto si myslím, že je to vyloučený, protože nic takového se ke mně nedostalo. Můžeš mi, já vím, že to je takový hodně bolavý, ale můžeš mi popsat ten okamžik, jak ti to vlastně oznámil, co se stalo, jako přišel za tebou, napsal ti SMS, nebo nevím, jak se to děje. No, přišel za mnou s tím, že se mnou potřebuje urgentně mluvit. A najednou mi oznámil, že už mě nemiluje a zabouchl za sebou dveře a odešel. To je všechno? To je všechno. Zkoušela jsem mu třeba potom psát, zkoušela jsem mu psát, volat, telefony nebere a na SMSky nereaguje a na maily taky ne. Na intru už se moc nezdržuje, spíš tam jezdí, když opravdu není zbytí. On nemá rodiče tak daleko. Jasně. Heny, řekni mi, co napadne mladou hezkou holku ve chvíli, kdy toto jí oznámí přítel. Navíc člověk, který ho zná opravdu 6 let. To je přece věc, to je rána z čistého nebe. To se nedá ani pochopit. To se hlavně nedá ani popsat. Prostě najednou tu nebyl. Není tu pro mě. To se ti prostě ale zbourá ten domeček z karet, jako je to takový, navíc teda řeknu jednu věc, jako když holka o sobě ví, že je hezká, pro toho chlapa přitažlivá, tak prostě si je víceméně jistá asi tím vztahem. Tak jistá si asi není určitě žádná ženská, ať je sebe víc krásná. To ani žádný chlap zase na druhé straně, jako víš, jako to zase buďme upřímní. Ale ta jistota tam byla prostě. Ta jistota tam byla, prostě plánovali jsme si, říkali jsme si, co bude, co nebude. Dokonce jsme si pořídili společné morče. Ta zvířátka, nám se tady poslední dobou střídají zvířátka, ať jsou to pejsci, ať jsou to morčata, křečci. Víš, my jsme se snažili dát dohromady spousty lidí, kteří by mohli o tom vztahu vlastně něco říct. Jako já, když vezmu seznam všech vašich spolužáků, přátel, tak to by nám nestačilo, to studio. Na druhé straně, ne každý chce přijít do studia jen tak povídat a hlavně povídat o životě někoho jiného. Přesto všechno si poslechneme teď, co nám řekl u nás ve studiu Pavel. Roman do ní nikdy nebyl zamilovaný. Měl jí velmi rád, ale nikdy to nebyla skutečná láska. On si myslel, že to přijde časem, proto s ní byl, ale bohužel to nikdy nepřišlo. Podle mě udělal dobrou věc, ale určitě to z jeho strany nebylo lehké. Chápu, že tomu Henrietta nechce věřit, ale je to prostě tak. Nejlíp by Henrietta udělala, kdyby se přestala vrtat v minulosti a našla si někoho jiného. Pavel jí prostě nemiluje a když už se nezvládal přetvařovat, tak to ukončil, to je všechno. Slyšela jsi to? Ano. Znáš Pavla? Znám, je to Romanův nejlepší kamarád. To, co tam říkal, tak ono na druhé straně z toho chlapského hlediska, ono to má logiku. Že když člověk prostě už někoho nemiluje, tak to zkrátka lidově zapíchne a řekne si čau, jdu, odum dál. To je pravda, ale tomu všemu něco musí nasvědčovat. A našemu rozchodu nenasvědčovalo absolutně vůbec nic. Plánovali jsme spolu dokonce wellness víkend týden před rozchodem. Strašně se na něj těšil, říkal mi, jaká všechna místa můžeme navštívit, jaký procedury si jako pár můžeme dát. Já si myslím, že musíme posunout všechny ty aspekty toho našeho dnešního povídání kousíček dál. Proto pozveme Pavla, který před chvíli mluvil. Já vím, že ti to asi nebude úplně příjemný. Na druhé straně je to důležitá součást Romanova života. Pavel přichází. Všechno, co vím, tak jsem řekl. Ne, neřekl. Jak to můžeš vidět? Protože ty bys ho kryl, kdyby někoho zabil, ještě bys musel pomoct zakopat mrtvolu. Sledujte Nebezpečné vztahy. Pavel přichází. Zdravím, Pavel. Zdravím. Hezký večer.
Pavel, Honza, můžeme si tykat. Jasně. Pavle, ty jsi nám tady říkal všechno to, co si myslíš na druhé straně. Ty si to jenom myslíš, nebo si o tom s Romanem mluvil? Tyhle ty všechny věci já si jenom nemyslím, to je prostě pravda. Pravda. Řekni mi, to je tak, že Roman za tebou chodí a říká, Pavle, mě už to s tou Henrietou nebaví, já už ji nemiluju, já mám jinou, nebo řekni mi nějaký důvod. Řekni to jí. To je prostě už posledních několik měsíců, tak my jsme se vídali s Romanem skoro každý den a vlastně bavili jsme se jenom o tobě. A on se strašně trápil. Jasně. To je blbost. Jak se mohl trápit? Každý den mi posílal krásný se, protože tě nemiloval. Kdyby mě nemiloval, tak se mnou neplánuje budoucnost. A tak se přetvařoval. Ale připadne mi to logický, víš, jakože přece jenom chlap, který už couvá, tak zkrátka nechodí domů, vyhýbá se, rozhodně asi nebude komunikovat o budoucnosti, určitě nebude plánovat nějaký wellness víkend. To jsou prostě nesmysly, jako takový chlap se uklidí, jako jo, a nevím, nerozumím tomu. A ty si říkáš, že jste se vydali skoro každý den, jako proč to jste chodili na pivo, nebo jste spolu sportovali, nebo... Tak my jsme taky spolu sportovali, protože jsme spolu ve sportovním klubu, ale vlastně vydali jsme se taky na pivě. A strašně o to mrzelo, ale už to musel ukončit, protože ji nechtěl ublížit. Jasně. A ten důvod? Myslíš si, že je nějaký důvod? Svěřil se ti s nějakým důvodem? Já vidím důvod jako to, že ji nemiloval a prostě už to dál nedokázal to předstírat. Když někdo někoho zná 6 let, když někdo někoho zbalí, potom je s ním 2 roky, plánuje s ním budoucnost, myslíš si, že neumí říct, něco se děje, je něco špatně, pojďme o tom mluvit a zkrátka ze dne na den přijde a řekne čau, ahoj, konec? Jako určitě to nebylo ze dne na den. Myslím, že tohle to trvalo několik měsíců a určitě tam byly náznaky a ty jsi prostě slepá a ty jsi to neviděla. To nemohlo trvat několik měsíců. Všichni okolo to viděli a ty jsi to jediná neviděla. Ty jsi byl u toho, když mi posílal milostný SMSky, ty jsi byl u toho, když jsme spolu spali. Já ti nevím, kdo ti co posílal, ale prostě Roman se cítil takhle. No to asi těžko. To by mi přece řekl. Nevím, jestli jsi to slyšel v zákulisí, ale... To, že se s Henrietou rozešel, to bylo okamžitě. To byl moment, kdy prostě si zavoláš člověka, kterýho do té doby miluješ a řekneš najednou je konec. Já teda vím, z toho, co mi Roman říkal, tak on jí dával náznaky. Jaký náznaky? Řekni mi nějaký náznak, ať se toho můžu chytit, ať to můžu pochopit, ať to může pochopit ona. Protože potom řeknu, jasně, byla jsi slepá, byla jsi zamilovaná a netušila jsi, že tvůj přítel už myslí dávno na nějakou jinou třeba. Tak určitě jí to neříkal napřímo, ale prostě... Tak dobře, řeknu to jinak. Náznak je to, že řekne miláčku, chci s tebou mít dítě, nebo miláčku, budeme stavět domeček, nebo náznak je miláčku, pojedeme na víkend, tak to mi teda říkal. Tyhle ty věci rozhodně neříkal. Ano, říkal, ty jsi u toho nemohl bejt. Dával z toho, co mi Roman může? Říkal. Ale co ti říkal? Když někdy chlap říká kamarádům jenom to, co chtějí slyšet kamarádi, aby nepůsobil, jakože je strašně zamilovaný, nebo že je dokonce pod pantoflem a já nevím co všechno. Chlapi říkají hrozný blbosti někdy. Zas na druhé straně vží se do Henriety, ta by sem určitě nepřišla, kdyby si myslela, že ona je ta s prominutím blboučka, která nepoznala na svým partnerovi, že ji nemiluje. Já si prostě myslím, že by se v tom už neměla vrtat a měla by to prostě nechat bejt. Ale prosím tě, proč bych to měla nechat bejt? Prostě už se na to vykašli a najdi si někoho jiného. Nevykašlu se na to, já chci znát pravdu. Jak to bylo? Pravdu jsem ti řekl? Ne, a ty tohle není slyšet. Pravda. Je tohle to pravda, je říkal jsem ti to. Není to žádná lež. No to teda je. To teda není. Jsi Romanův kamarád. Nejlepší kamarád. Nejlepší kamarád. Na druhé straně. Přece za nejlepším kamarádem přijdu nejen v těch hezkých chvílích, ale i v těch blbých chvílích, který život přináší. Taky ti neřekl důvod. On bohužel těch hezkých chvíl poslední dobou vůbec se neprožíval. Prostě strašně se trápil tím. Proč tady takhle lžeš? Já nelžu, říkám pravdu. Prostě to viděl takhle. Je v tom jiná žena? Není. Kdyby měl jinou ženu, tak... Tak co? Tak bych ho rozhodně nekryl. Takže ho kryj z jiného důvodu? Já ho nekryju vůbec. Ne. Říkám jenom čistou pravdu. Ten důvod ale musí být nějakým způsobem pojmenovatelný.
on ji vlastně nemiloval už od začátku. Co je to za blbost? Tomu se mi nechce věřit, Pavle, a nevím, jestli ty jsi o tom přesvědčený, já zatím o tom přesvědčený nejsem, protože vím, jaký to je, když se člověk zamiluje. Ty máš holku? Mám. Představ si, že by najednou za tebou přišla a řekla ti je konec. Už tě nemiluju. Uvěříš jí to? Jak už jsem tady říkal, on jí to neřekl. Uvěříš jí to, já se ptám tebe. Neuvěřím. No vidíš. Proč by měla Henrietta něčemu podobnému věřit u Romana? Oh, dobře, já tě nebudu trápit, i když musím říct, že jsi mě trošku naštval. Ale nemůžeš za to. To je jenom prostě takový vztek, vnitřní vztek, když si člověk neví rady s tím, co druzí říkají a neumí to pojmenovat. Nemám to rád, protože mám rád, když lidi jednají na rovinu. Když z očí do očí dokážou říct pravdu. Proto tě jenom prosím, jestli víš něco, co je příčinou, jestli je to opravdu ženská, jestli je to sport, jestli jsou to kamarádi, jestli je to chlap, řekně to. Všechno, co vím, tak jsem řekl. Dobře. Neřek si všechno. Řek. Ne, neřek. Jak to můžeš vidět? Protože ty bys ho kryl, kdyby někoho zabil, ještě bys musel pomoct zakopat mrtvolu. To možná, ale rozhodně bych ho nekryl, kdyby měl přítelkyni. Jo, to je rozdíl. Dobře. Pojďme posunout kousek dál dnešní nebezpečné vztahy, protože máme tady ještě jednoho hosta, který by vás mohl zajímat. Já než ho pozvu a než vůbec si pustíme její, protože je to dívka, její názor pro naše diváky, pro vás, to je do studia, tak já chci říct ještě jednu věc, že my jsme se snažili, aby přišel Roman. Za všech normálních okolností by teď na místě Pavla seděl Roman, abyste si to vy dva vyříkali a někdy jsou věci, které se nám nepovedou, které prostě nejdou a zlomit člověka, aby přišel vysvětlit nějakou situaci, někdy to prostě nejde. Proto teď výpověď jedné slečny. Roman podle mě vůbec není takový andílek, za kterýho Henrietta má. Celý tenhle případ je jasný jako facka. Roman se vyspal s jinou a Henrietě to potom nedokázal říct do očí. Já jsem takový chlapů už zažila. Nejdřív se tváří nevinně a potom udělá takovéhle svinstvo. Henrietta je prostě... Ona není vášnivá a já už jsem jí několikrát říkala, že když si chce vyzřít chlapa, musí se trošku uvolnit. Neříkám, že je s ní nuda, ale podle mě může takováhle žena chlapa brzo omrzet. Měla by si najít někoho lepšího, někoho, kdo by k ní víc pasoval. Mnohá doporučení, mnohé názory Vlasty. Je tam něco, co tě překvapilo? No, vesměs se to asi od ní dalo čekat, ona už je taková. Jaká? Sebevědomá, má políčenou na chlapy, nesnáší je. Má k tomu důvod, spousta jich ublížila. Ale tuhle teorii už rozjížděla hned ten den, co se se mnou Roman rozešel. Ona je prostě zatvrzele přesvědčená, že mě podvedl. Ale ani jedna na to nemáme důkaz. Jasně. A na druhé straně Pavel tvrdí, že to neudělal, že v tom žádná jiná žena není a že kdyby to tak bylo a věděl to, takže ho nebude krýt. Tak to není úplně pravda, on by ho kryl, protože je to jeho kamarád. To prostě není pravda tohle. A ke všemu je to chlap. A... Jsou důvody tohle. On je to důvod, musím říct, je to důvod. Protože jestli někdo drží pohromadě, tak jsou to právě chlapy. Na druhé straně, i tady jsme zažili, že ženy se dokážou krásně spojit proti všem chlapům světa. No, pojďme Vlastu pozvat do studia. Vlasta přichází. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Vlasto, aby si nebyla diskriminována, tak protože jsem starý pán, tak ti s dovolením nabídnu tykání. Jasný, ahoj. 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 Čau.
Prý máš políčeno na chlapy. Ty nemáš chlapy ráda? Mám s ní špatné zkušenosti. Jaké špatné zkušenosti? Většinou prostě jako by vždycky právě že se tváří nevinně, prostě říkají, jak nás strašně milujou a potom prostě jako nás podvedou. To je jenom tvoje chyba, když si vybíráš samý hajzly. Ale prosím tě, zase s tím začínáš. Ty víš něco o jejich partnerech? Já to vím, že vždycky, když si někoho našla, tak to byl hajzl a choval se k ní hrozně. Jasný. Prosím tě, to nejsiš jiný. Jo. A ten tvůj kamarád taky. Nevím, co to máš samý. No, zeptám se vlastně teď úplně mimo, ale Roman, o kterém tady mluvíme, který tady není, tak líbí se ti? Jako ze začátku se mi líbil a k Henrietě se vždycky choval slušně prostě a bylo fakt vidět, že jí miluje a potom udělá se nevím tady to. Ale co udělal? Jako... Že se s ní rozejde, nechá jí bez vysvětlení prostě, jako to se nedělá. To nebylo bez vysvětlení, to nebylo prostě náhle, to bylo prostě dlouhodobý. Bylo to náhle. Ale teď on se k ní vždycky se k ní choval stejně. Tak jste obě slepí, jste to neviděli. Všichni ostatní to viděli, jediný jste vy, jste to neviděli. No, jasný. A proč jsi mi to neřekla dřív? Protože jsem si nebyla jistá, ale teď to do sebe zapadá. Prostě jak tě z ničeho nic opustil, prostě, tak mě to do sebe zapadlo celý. Sledujte Nebezpečné vztahy. A můžeš mi říct, co jsi tady viděl? Pořád tomu nerozumím. Pořád je to takový jako jeden velký otazník. Vy jste to neviděli, ty jsi to neviděla a já jsem to viděl, protože mě to Roman říkal u piva. Tak buď to Roman je hrozný zbabilec, že to říkal kamarádovi u piva, ale té, které se to týká, to nedokázal říct do očí a potom to jenom tak zbaběle vyhrkl a utekl. Takhle to na mě působí, to je můj vzoreček, moje rovnice. Tak to prostě jako není. Tak to bylo. Ale tak to jak to bylo? Rozhodně to nebylo, rozhodně to nevyhrk. Bylo to prostě... Ale ty jsi u toho nebyl. Ale... No nebyl. Nejdřív se mnou poradil, než ale poradil, jasně. Takže ta rada přišla od tebe? Rozejdi se s ní. Jo. Co? Já jsem mu neradil, aby se s ní rozcházel. Není to tak, že jsi ho chtěl pro sebe věděl, třeba? Že je to chyba. Nechtěl jsi ho pro sebe? Ne. No, a jak to tak jsi věděl, že to je chyba teda? Když jsi ho od začátku nemiloval, tak proč bys s ní byl? A proč s ní plánoval budoucnost? Neplánoval s ní žádnou budoucnost. Prosím tě, plánoval s ní budoucnost? Tak to je trošku jako trapný, ne? Plánoval se mnou rodinu. Máme společný zájmy, společný zvíře. To, že máte společný zvíře. Možná vám to připadá k smíchu, ale Morče je opravdu zvíře. Takže... Já rozumím tomu, že je zvíře, ale nemyslím si, že je to nějaký závazek ve vztahu. Ale já netvrdím, že je to závazek. Já ti jenom říkám, že kdyby mě nemiloval, tak mi nenosí kytky, nevzpomene si na každý moje narozeniny, na každý naše měsíční blbý výročí. To dělal jako jen tak tady to? Prostě ji nechtěl ublížit. Děci. To je super. Ale stejně ji nakonec ublížil. Jo. Tak. Vezmu to od začátku, protože zatím se v tom vůbec nedokážu zorientovat. Vím jenom to, co mi řekla na začátku Henny, že prostě byla šťastná, byla spokojená, vznikla love story. Když to ještě zhrnu, tak prostě plánovali celou budoucnost, to už jsme tady slyšeli mockrát. Plánovali dokonce rodinu, což je moc fajn. A najednou přijde její kluk a řekne jí prostě ne. Vlasto, z tvýho pohledu, opravdu jenom z tvýho pohledu by mě zajímalo ty začátky, protože ty jsi u toho samozřejmě byla. Tak byla to láska, nebyla to láska? Byla to fandila láska, rozhodně přeskočila jiskra a všechno prostě a byla vůbec to láska. Jiskra tam nepřeskočila. Zdě, teď mluvím já. Normálně jiskra přeskočila a teď spolu jsou už docela dost dlouho na dnešní dobu a prostě všechno bylo v pohodě. Byl s ní jenom proto, aby se prostě zapomněl na předešlé rozchody. To není pravda, proč byla jsi prostě převozník. No to jsem teda nebyla, kdyby byla převozník, tak se mnou neplánuje budoucnost. Tak se na mě vykašle. Já si myslím, že zase není takovej, aby do ní, aby prostě jí lhal. Není takovej, aby jí lhal prostě. Jo. A jak to ty můžeš vidět? Tak ježišmarja, tak taky ho znám nějaký pátek, už ne. Jo. Ano. Já když vás tady poslouchám,
úplně dohromady, tak přemýšlím, co vlastně budu dělat s obálkou, ve které jsou výsledky detektoru lži. Jsem zvědav, jestli se vůbec něco dozvím. Jsem zvědav, jestli vy jste vlastně schopni pojmenovat to, co se mohlo stát, protože zatím ani jeden z vás mi vlastně nedokázal říct nic víc, než to, kolem čeho se motáme. Nikdo to nechápe. Ale tak buď to byl Roman váš kamarád, a buď to jste ho znali, a buď to jste o něm něco věděli, anebo něco před váma tají, a prostě hraje si nějakou svoji hru a hrál si hru celou dobu i z Heny. To právě byl náš kamarád, proto to nechápeme. Roman nic netají. Můžete mi vysvětlit aspoň jednu věc, proč Roman nechce přijít, když už jste teda jeho kamarádi? Já chápu, že nepřijde kvůli Heny, ale zase na druhé straně my jsme říkali, že přijdou i jeho kamarádi, přátelé, nejbližší přítel. Přesto všechno stejně řekl, že ne. Bylo by to slušný nám to vysvětlit, teda, když už jsme až tady, tak by bylo... Ale jak není? To se vás týká všech, pro Boha. Teď přece před tebou alespoň může nalít čistýho vína. Když pominu holky, což chápu, že nechce nic vysvětlovat Heny, ty ho v tom ještě určitě utvrzuješ, když nevysvětluje nic vlastně, což taky chápu, tak přece tobě, komu jinému, by to měl říct? Nebo rodičům? Já jsem vám to říkal, co se stalo. Prostě já nevím, proč se nemůže pochopit. Protože to není pravda. Není to pravda. Protože se vlastně vůbec nic nestalo. No. No nic, já to zastavím, protože detektor lži je důležitý. Je to takový docela slušný fascikl. Nevím, jestli budu číst úplně všechno, protože těch otázek padlo opravdu strašně moc, ale prostě rozmotat to nějakým způsobem musíme a musíme si potvrdit nebo vyvrátit, jak to vlastně celý bylo a jestli ty věci, které tady zazněly, tak mají nějaké opodstatnění a nějakou pravdu. Tak... Vlasto, začneme u tebe. Přišel jsi sem jako poslední. My jsme se tě ptali na to, jestli jsi někdy před Henrietou úmyslně očerňovala jejího, teď nevím, jak to nazvat, asi řeknu bývalého přítele, protože jestli jste se rozešli nebo on s tebou, tak to tak prostě je, Romana. Ty jsi řekla, že ne. A detektor lži, tady tu tvoji odpověď, vyhodnotil jako lež. Co? Tady to máte. Já se jenom malinko zastavím. Já jsem ji jenom chránila. Chránila. A proto si o něm nemluvila hezky. A teď na druhé straně mi tady říká, že to nechápeš, co udělal. Tak já se v tom neumím zorientovat. Ale ne jakože hezky, ale prostě... Jsou určitý věci, kdy třeba, já jsem ti to nechtěla říkat, ale prostě, když jste měli minulé výročí, tak Roman měl jet k rodičům do Ostravy. Tak jel. Nejel, já jsem ho viděla ve městě. A proč jsi mi to neřekla dřív? Protože jsem si nebyla jistá, ale teď to do sebe zapadá, prostě, jak tě z ničeho nic opustil, prostě, tak... Mě to do sebe zapadlo celý. A k tomu musí sloužit televize, abyste si takové věci kamarádky říkali? Já jsem netušila, že to dojde až takhle. Dobře, jdeme dál. Kdy jsi mi to chtěla říct? Na tom si myslím, teďka už moc nezáleží. Pavle, my jsme se ptali i tebe, my jsme se tě ptali na to, jestli víš o tom, že by Roman svojí přítelkyni Henrietu podváděl, nebo jestli by ji vůbec někdy dokázal podvést. Ty jsi řekl, že ne. Já musím najít výsledek, protože tady v těch všech šifrách je toho strašná spousta. A musím říct, že to je pravda. Tak Roman, nejlepší kamarád, no, alespoň v něčem, tím musíme dát za pravdu.
Henny, kolikátá jsi v pořadí láska tvého přítele Romana? Kolik měl žen před třetí. Pohledem? Třetí. Tak. Já si tady čtu takových spoustu informací, které jsou zavádějící, ale myslíš si, Henny, že si nemohla, já už jsem to tady naznačil, selhat jako žena? Ne, určitě ne. Jsi stoprocentně přesvědčená? Jsem si stoprocentně jistá, jsem přesvědčená. My jsme měli dobrý, jak normální život, tak i ten intimní. Já se ptám jenom z toho důvodu, že když pročítám všechny ty otázky a odpovědi, kterých je tady opravdu tentokrát spousta, tak náš detektor lží, kdybych to měl zhrnout do jedné, tak celý případ se zamotává totiž natolik, že detektor lži potvrdil jenom to, že ve skutečnosti opravdu nešlo o nevěru. A to je hrozně, hrozně zajímavý tady v té návaznosti. Jako jo. Je to opravdu hodně zajímavý. Jestliže nešlo o nevěru, což je ale jenom na výpovědích vašich, a chybí nám ta Romanova, tak to může být jenom taková polemika. Zkuste zašátrat ještě v paměti, jestli třeba některá z bývalých partnerek Henny nemůže být přece jenom tou příčinou, kdy si člověk uvědomí, že to, co měl, tak mu najednou chybí. A byť jste spolu byli dlouho, byť jste spolu plánovali některé věci, tak se mu prostě třeba jenom otevřeli oči. No, vzhledem k tomu, co mi o bývalých přítelkyních vyprávěli, jak probíhaly rozchody, jaký měli společný život, o tom dost silně pochybuju. Vy dva nemáte k tomu něco? Náhodou ty nejlepší příteli? Nejlepší kamaráde? Já jenom vím, že po tom druhém rozchodu tak na tom byl tak špatně. A já jsem prostě jenom chtěl, aby byl spokojený. Tak jsem mu řekl, aby si někoho našel. A našel si tady Henrietu. A vlastně to mu sloužilo jenom k tomu, aby on se tolik netrápil. Prosím. No? To si snad děláš. A proto jako plánovali rodinu. Proto jsme plánovali rodinu, proto jsme plánovali děti. To říkáš ty? Proto mi posílal SMSky. Chceš je vidět, mám je v telefonu. Prostě od koho jsou? Od Romana, od koho jiného asi. Jo. Ty jsi s námi po večerech nespal v posteli. Jo. Ti pozorní, kteří mě sledují, tak vím, že jsou situace, kdy své hosty přestávám poslouchat. To jenom proto, že od svých kolegů dostávám informace. Já můžu tady ty papíry teď úplně s klidným svědomím odložit, protože přece jenom zapůsobil jeden telefonát proto, aby sem do studia přišel ještě jeden člověk. Henrieta se nedokáže smířit s tím, že jí milovaný Roman opustil. Nevykašlu se na to, já chci znát pravdu. Roman podle mě vůbec není takový andílek, za kterýho Henrieta má. Romanův nejlepší kamarád Pavel ale přichází s informací, že Roman Henrietu nikdy nemiloval. Proč byla si prostě převozník. No to jsem teda nebyla, kdybych byla převozník, tak se mnou neplánuje budoucnost. Pravda je ale hodně šokující. Víc, než byste čekali. Ty už to víš od začátku našeho vztahu? Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Miloval jsi Henrietu? Přece jenom zapůsobil jeden telefonát proto, aby sem do studia přišel ještě jeden člověk, který by nám mohl říct, o co vlastně ve vašem případě jde. Jo! Myslím, že to bude Roman. Ty určitě... No, jestli to bude další Romanův kamarád, tak to se máme na co těšit. Když mě necháš domluvit, dozvíš se to. Ty určitě znáš Romanovu maminku i tatínka. Ano. Jsou to fajn lidi, to musíš uznat. Ano, to jsou. Dokážeš mi potvrdit, jestli mají na Romana dobrý vliv? Určitě mají. Poslechne je Roman, když ho o něco poprosí?
Když ho o něco poprosí a je to v jeho silách, určitě ano. Tak je poslechl. Roman přichází. Romane, posaď se u nás. Já jsem hrozně rád, že se to byť na poslední chvíli podařilo. Jsi malinko v nevýhodě, protože jsi neslyšel nic, co se tady dneska dělo, protože jsi před chvíli přijel taxíkem. Musím říct, že nadálku tleskám mamince a tatínkovi, bez kterých bys tady rozhodně dneska neseděl. Můžeš mi vysvětlit jednu jedinou věc? Proč jsi to udělal? Romane, musíš to říct. Prosím tě, teď moc. A než to řekneš, můžeš mi říct ještě jednu věc? Buďte potichu. Můžeš mi říct, proč jsi sem nechtěl přijít, prosím tě? Já jsem nad tím hodně, hodně dlouho přemýšlel. Jestli se mám přijít, jako... Není to nic pro mě jednoduchýho, a... Ale... jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že prostě, když jsem prostě nepřijdu, tak prostě by to mohlo dopadnout úplně jinak a... Tak mi vysvětli, promiň, já tě skočím do řeči. Miloval jsi Henrietu? Hení. Já tě vždycky miloval. Vždycky miloval a miluju tě. A proto jsi se mnou rozešel? Tomu teďka nerozumím ani já. No to vypadá hrozně možná pro někoho jednoduše třeba, ale je to daleko složitější, víš. Nikdy jsem tě nepodvedl, nikdy prostě jsem ti nějak nechtěl ublížit. Já jsem všechno dělal proto, aby si se měla co nejlíp, aby prostě si se měla krásně. Já jsem chtěl vidět tvůj úsměv, prostě jak jsi šťastná. A já, proč jsem se rozešel s tebou? Protože jsem ti chtěl ušetřit. Ušetřit toho, že... Čeho? Já jsem totiž... Jsem nemocný. Cože? Zbývá mi pár chvil života prostě. Ty máš rakovinu? Ne, rakovinu nemám, ale mám cystickou fibrozu. Já jsem ti to chtěl říct už na začátku. Na začátku našeho vztahu a... Ty už to víš od začátku našeho vztahu? Vím. Vím, ale prostě nevěděl jsem, jak na to budeš reagovat. A navíc, když jsi mluvila o svých dětech, o našich dětech, tak prostě jsem dostal jako strach a navíc vím, že prostě... Ale jak to souvisí s našima dětma? Souvisí to tak, že prostě tato nemoc je dědičná. A já jsem ti to nemohl udělat, tohleto prostě. Nemohl jsem ti udělat to, aby si... Měl jsi za mnou přijít a říct mi to. Ano, to... Toho divadla se svým kamarádem si mohl ušetřit. Ale já jsem tohle ti chtěl... máme řešit spolu. Já jsem ti chtěl ušetřit toho všeho. Hele, mě zbývá tato chvíle toho života a navíc... Já jsem si říkal prostě, že si najdeš někoho jiného, někoho, s kým budeš moc založit rodinu a... To ti nenapadlo, že nikoho nechci. Já si toho vážím, ale prostě ty si neuvědomuješ, jak je to jako, co to všechno obnáší, tohleto. No jo, to je jedno, tohle máme řešit spolu. Já vám do toho nerad vstupuju. Ono asi už nemá úplně smysl, aby jsme pokračovali dál, nicméně. Heny, ono to, co ti říká teď tvůj Roman, tak to ti dojde za pár okamžiků, protože ty věci jsou fatální, jsou neměnné. A jestli něco myslel v životě dobře, tak je to, že tě chtěl uchránit některých věcí.
Dobře, ale toho neomlouvá z toho, že mi to měl říct. To je pravda, to je pravda. Na druhé straně, jestli bude potřebovat oporu, tak právě teď, v těchto chvílích. No. A teď jsem se radoval, že možná přijde člověk, který to uvede na pravou míru a všechno dobře dopadne. Nakonec to dopadlo úplně nejhůř, jak to dopadnout mohlo. Vy budete určitě zvědaví, jak to bude pokračovat dál, a já vám slíbím, že se budeme snažit vás o tom informovat. Mějte se hezky.